Děkuji za sledování. Miláčkové, spoustu z vás mě během dneška a včerejška vlastně večer jste mě psalo, co se chystá, co se plánuje, nevíte vlastně, o co jde. Takže zítra je stream teďka nevím, na Facebooku. Na Facebooku je zítra stream, kde bude záhadná osoba jménem Aris a budeme se s ní bavit o tom. Aris, o čem se budeme bavit? O rituálech. Ano, slyšeli jste dobře, budeme se zítra na Facebooku Karty pro tebe bavit o rituálech, o tom, co přinášejí rituály, o tom, co znamená podstoupit rituál a jestli to je dobře, anebo špatně. Naše Aris je člověk, který je velmi vědomý a je se mnou v kontaktu a přinese vám informace o tom, co opravdu ten rituál je a já vám pak řeknu, co z toho rituálu se dá vytáhnout. Aris, máš k tomu nějaké doplnění? Já bych to asi nechala všechno na zítra jako překvapení, anebo ať si každý zhodnotí, co chce ovlivňovat na své cestě, a nebo to nechat plynout osudem a žádat. Takže jste slyšeli Aris, jsem za to strašně moc rád, že Aris je tady se mnou na druhém telefonu. Vy Aris bohužel neuvidíte, možná časem, protože se budeme bavit na různá témata, tak možná časem ji uvidíte, jak Aris vypadá, protože jste asi pochopili, že Aris není její pravé jméno, ale je to moje velmi dobrá kamarádka a já ji tady budu tajit. Já ji budu do určitý doby prostě tajit a ona, až bude chtít, tak si vyleze na ten povrch a ukáže se vám, když ona sama bude chtít. Takže určitě zítra je pátek a v pátek v podvečer budeme vysílat na Facebooku ten stream. Tam bude uložený, takže si ho budete moct kouknout i zpětně a bude to o rituálech, o tom, co je rituál, jaká tam je hrozba a tak dále. Miláčkové, já jsem strašně moc rád, že jste tady, že jste za mnou přišli i na tak krátkou chvíli a vážím si toho, protože jste neskuteční a pište si, že začnete chápat spousty věcí potom, až se dozvíte, co všechno skrz magii, skrz kartáře tady na TikToku dostáváte. Já se s vámi pro dnešek loučím a určitě zítra za mnou doražte na Facebook a na Facebooku si řekneme víc. Mějte krásný, požehnaný večer